Dobrý den, vážení přátelé naší kulinářské akademie. Dneska si společně připravíme vanilkový cheesecake. To je určitě jeden z takových těch králů desertů nebo zákusků, proto se na to budeme dobře koncentrovat, aby se nám to povedlo. Co na to potřebujeme? Jako první tady ten cream cheese dáme do kotlíku. Co se týká tady těch různých cream cheeseů, tak je samozřejmě mnoho druhů a jeden z nich je námi oblíben palouček. Můžete určitě použít. Cukr a vanilka. Já tentokrát použiji pravou vanilku, protože si myslím, že je opravdu nejlepší. Ovšem, kdybyste náhodou neměli, nebo na vás byla moc drahá, tak použijte klidně vanilkové aroma a nebo vanilkový cukr. Já tady takhle vyškrábnu tu dužinu. Jsou to vlastně ty semínka. Všechny tři tady ty suroviny vyšleháme do pěny. Jako další přidáme tři vejce a jeden žloutek. Také zakysanou smetanu. A úplně nakonec ještě trochu mouky a špetku soli. Už jenom lehce zamícháme. Takhle připravenou hmotu naplníme do předpřipraveného korpusu na cheesecake. Kdybyste nevěděli, jak na něj, máme natočen trik naší kulinářské akademie. Tam se to dozvíte, je to tam detailně popsané. Tady na tom receptu je výborné to, že ještě předtím, než ten dort upečeme, tak už je naprosto fantastický. Samozřejmě sranda, jsou tam syrové vejce, takže není úplně vhodný ke konzumaci. Ten korpus jsem taky docela trefil. Trošičku jenom sťukám, abych to měl celé rovné. No a jdeme do trouby. Prvních 20 minut pečeme při 170 stupních. Potom stáhneme na 150 a dopékáme ještě 40 minut. No a po upečení nevyndáváme ten dort hned, ale necháme ho v troubě ještě aspoň hodinu odstát. Teprve potom ho vyndáme a dáme ho do ledničky vychladnout. Jak můžete vidět, přátelé, mám tady už hotový cheesecake. Já myslím, že se nám to povedlo. A protože v komentářích si vždycky píšete o to, abych ochutnal nebo abych aspoň nakrojil, tak to samozřejmě musím respektovat. Jsem rád, že jste takový aktivní a že vyjadřujete svoje přání. Podívejte, džbánek s teplou vodou, ostrý nůž, krásná výseč. Cheesecake, to je spíš takový kavárenský desert, než že by to byl restaurační desert do nějakého meníčka, proto to určitě může být větší porce. Paráda. Zbíhají se mi sliny, těžko se mi mluví. Omáčka z lesních plodů. Té není nikdy dost. A nějaké čerstvé ovoce. Já myslím, že naprosto ideální zákusek. Ať už na víkend, třeba v neděli, když přijde tetička na návštěvu. A nebo třeba jako narozeninový dortík. Já vám moc děkuju za pozornost, mějte se krásně, tady ten cheesecake určitě vyzkoušejte a těším se na viděnou s vámi při naší kulinářské akademii. Líbí se vám tento recept? Na našem YouTube kanálu jich najdete ještě mnohem víc. Klikněte pod videem na tlačítko Odebírat.